I letos bude ředitelství silnic a dálnic zpráva Plzeň pokračovat v opravách silnic první třídy, které má ve zprávě. Většina akcí bude odstartována již na jaře. Během oprav by neměl být zcela uzavřen provoz žádné ze silnic. Opravy přijdou zhruba na 260 milionů korun. Z toho je 153 milionů korun z loňského roku, což jsou už dokončená výběrová řízení, kdy ty akce jsme z důvodu už klimatických podmínek přesunuli do letošního roku a pak máme dalších 107 milionů, to jsou akce, které vypisujeme v této chvíli. Sem patří čtyři větší akce. Půjde o kobercovou úpravu silnice Horšovský týn Mašovice, dále průtah Březí, průtah Mochtín a oprava Rokycanské v Plzni. Pro Plzeňáky to znamená, že ten pás od Baumaxu až nahoru ke Hřbitovu, směrem na Prahu, se bude komplet celý opravovat. Tady to koordinujeme s městem Plzní, protože ta křižovatka u Pětasů se bude rovněž Opravovat. V letošním rozpočtu nechybí ani finance na lokální výzpravy silnic po zimě a na sanace mrazových trhlin. Dá se říci, že přestože letošní zima byla poměrně složitá a těch mrazových cyklů tam bylo velice hodně, s ohledem na to, že ta Technická úroveň těch komunikací na podzim byla na solidní úrovni, protože v těch minulých letech se věnovaly nemalé finanční prostředky do oprav. Neobávám se nějakých fatálních škod na silniční síti a myslím si, že s těmi přidělenými prostředky, které máme k dispozici, si vystačíme. Řada přijde i na mosty. Opravovat se bude most v Červeném poříčí v Klatovech a také most v Plzni u Jána. Ředitelství silnic a dálnic pravuje v kraji celkem 174 mostů a 425 kilometrů silnic první třídy. V neposlední řadě bych rád zmínil, že je ještě jedna kategorie a to jsou takzvané investice do 20 milionů. Tady máme dalších připraveno sedm akcí v celkovém objemu asi 40 milionů. Tady je zajímavé zmínit například hraniční přechod Folmavá, kde bychom chtěli ten příjezd do republiky podstatně skultivovat. V rekonstrukcích vozovek bude pokračovat také Plzeňský kraj. Letos vydá do oprav silnic druhé a třetí třídy celkem 130 milionů korun.